Dobrý den, vítejte u prezentace projektu Multigreen. Projekt Multigreen je mezinárodní projekt, jehož se účastnila Střední škola umění a designu, tedy naše škola, na které vlastně dala peníze Evropská unie skrze jejich projekt Erasmus+. To je takový velký balík peněz, které Evropská unie dává na mobilitu mládeže a na neformální vzdělávání a my jsme měli tu skvělou příležitost tohoto využít a poslat naše studenty na několik stáží do zahraničí. K tomu, aby se tohle všechno stalo, se však muselo udát mnoho věcí předtím a mnoho věcí i potom a vlastně chtěl bych vám tenhle proces celý představit a na konci bych vám nabídnul, co všechno vlastně díky tomu, že tady tyhle projekty můžeme využívat a díky tomu, že jsme ho využili a vytvořili si tak dobré vztahy s dalšími organizacemi, co dalšího vlastně vám můžeme nabídnout. Tak, projekt Multigreen začal s cílem vlastně naučit děti, jak dělat videa, které podporují nějaké environmentálně zdravé chování. Jo? Ten jednoduchý podtitul je How to make green videos. Ten další jako motto, co jsme si vybrali, bylo Change minds to change environments. To znamená, že k tomu, aby jsme nějakým způsobem mohli měnit, jakým způsobem se chováme k přírodě, musíme měnit myšlení lidí. A k té změně toho myšlení těch lidí je dobré využít právě video, protože je to univerzální vlastně jazyk, velmi rychle dostupný k velkému počtu diváků. A pokud je ta zpráva dostatečně dobře podaná, tak je to vlastně mnohem lepší takový přesvědčovací akt, než většina nějakých jakoby prezentací nebo textů nebo něčeho podobného. Proto jsme se rozhodli těm žákům nabídnout kurzy, tak v podstatě formu takových kurzů, ve kterých se postupně naučí, jak to video vytvářet, jak ho udělat správně, jak propagovat opravdu zelené myšlenky, opravdu to environmentálně zodpovědné chování a jakým způsobem to video následně prezentovat a dostat ho do světa a pomoci v tom, aby ta message, kterou to video dává, vlastně byla vyslyšena způsobem, který my opravdu chceme. Takže předtím, než se tohle všechno stalo, tak jsem musel napsat projekt. Ten projekt se napsal v Lotyšsku, v Daugavpilsu, což je snad druhé největší město Lotyšska, v Sauleskole. A tam jsme se taky poprvé potkali zhruba tak před 2 až 3 lety, tam to celé začalo, kde jsme se vlastně dohodli na té formě té spolupráce, jak to všechno bude probíhat. Ještě předtím, než se to mohlo stát, bylo potřeba vybrat účastníky, kteří na ty zahraniční cesty pojedou. Aby to bylo vlastně férové a bylo to i o tom, jakým způsobem o nějaké snaze toho, jako o té ochotě dát do toho jako čas navíc, abyste někam mohli vyjet, tak jsem se vlastně rozhodl, že bude video soutěž, kterou když vyhrajete, tak budete moci jet na ten projekt. Přihlásilo se nám zhruba 7 týmů, jejichž úkolem bylo vytvořit video, které propaguje způsob, jakým by přistoupili k propojení města s řekou. Jo. My i tady v Brně máme jako v podstatě v dnešní době málo významné, ale silně přítomné řeky, které protékají Brnem, ale jejichž okolí vlastně žádným způsobem není opečovávané. A přitom jsou vlastně součástí toho města. A přitom je to velmi důležitý jakoby prvek, který může nás přiblížit k té přírodě. Proto jsme dali jako za úkol, aby bylo vytvořeno video, kde vlastně ti studenti navrhují, jakým způsobem by oni přistoupili k tomu, jak okolí té řeky upravit tak, aby ty lidi s tou řekou, z toho města k té řece nějakým způsobem přitáhli. Stejně tak jako v Daugavpils mají velmi důležitou řeku, tak tam je ten zadání podobné. V dalších městech ve Španělsku a v Itálii je to zadání jiné, ale každá země musela vybrat 5 týmů o 3 lidech, kteří si poté rozdělili cesty do těch jednotlivých destinací, ke kterým se ještě dostanu. U nás ti uchazeči na to vytvořili velmi zajímavá videa
Tady vidíte třeba takové meditační budky, které byly navrženy, díky kterým vlastně můžete plout na té řece, můžete se do nich zavřít, můžete v nich se vlastně meditovat a propojit se nějakým způsobem s tím tokem a cítit tu vodu přímo pod vámi. Dále navrhovali různé okrášlení toho břehu těch řek, tak, aby tam vlastně byly místa pro děti, pro studenty i pro starší lidi, aby vlastně ta řeka a její okolí se stalo nějakým jako propojovacím místem pro všechny generace. A nebo byly návrhy například na plovoucí mola z ekologických materiálů, které by opět umožnily vlastně člověku nějaký kontakt s tou řekou samotnou. Jakmile tohle všechno dopadlo, tak každá země vybrala ty vítězné týmy a ty se potom vlastně rozdělili a jeden člověk z každého týmu se zúčastnil jedné zahraniční cesty, která byla vždy na něco zaměřená, takže každý tým získal vlastně experta na dané téma a potom se mohli spojit, aby tyto věci aby dali dohromady jedno závěrečné video. První cesta byla do Lotyšska a tam se vlastně ten týdenní program sestával z učení se tvorby videí. A naše skvělá lektorka Daria vysvětlila a vyzkoušela s žáky, jakým způsobem zajímavě podat příběh jakéhokoliv narrativu, který si zvolíte, protože i vlastně nějaké environmentální video je pravděpodobně důležitější v něm přidat nějaký hlubší narrativ, než jenom předávat samotné informace. Každá myšlenka je silnější, pokud za ní stojí silný příběh. To znamená, že v Lotyšsku se učili tady tyto principy, učili se zacházet i s technikou a vytvářeli jednoduchá videa, kde si tady ty principy zkoušeli. Další zastávkou bylo Španělsko, město Victoria Gasteiz a škola Mendizabala. Byla velmi zajímavá škola, protože je to zároveň vlastně střední škola spojená s učilištěm, kde jsou jakoby obory typu svářeč a automechanik. A zároveň je to vlastně grafická škola, kde jsou multimédia, kde jsou velmi podobné obory, jako máme my. To je poměrně velký takový kolos a je to škola posazená ve městě Victoria Gasteiz, které je plné příkladu toho, jakým způsobem může město přizpůsobovat ke svému vztahu s veřejnou zelení a s přístupem k přírodě. Celé město je obehnáno takovým zeleným koridorem, který je chráněný, do kterého vlastně nezasahuje zástavba a vlastně to město co nejvíc přirozeně navazuje na ty přírodní části. A celé město je protkáno jakoby zelenýma koridorama, parkama a i kdyby jenom kanálama, ve kterých je zachována zeleň, tak aby vlastně kdekoliv v tom městě byla neustále ta zeleň jakoby přítomná. Je tam mnoho budov, které se specializují nebo jsou směrovány eventuálním směrem ve smyslu, že mají vertikální zahrady na svých stěnách, že jsou velmi nízkoenergetické a tak podobně. Mají obrovské široké cesty, které si nezapráskávají autama a většina lidí tam vlastně jezdí na kolech a podobné věci. A tohle všechno je vlastně nějakým způsobem systematicky podporováno. A my jsme měli možnost navštívit jako hrozně moc tady těch center a různých jako komunitních zahrad a dalších jako míst, které jakoby jsou zajímavými příklady toho environmentálního smýšlení a zároveň jsme se vlastně věnovali tomu designovému myšlení. To znamená, že jsme hledali způsob, jak zajistit, aby ty myšlenky, které máme, nebyly jenom jakoby zelené, ale reálně použitelné pro lidi v jejich běžném denním životě. Aby to nebylo jenom o tom, že se snažíme prosazovat, ano, být zelený je super, ale jakoby jak to zařídit, aby lidé měli dobré důvody k tomu, jakoby ty zelené myšlenky prosazovat a ty naše věci, které jim nabízíme, vlastně třeba používat. A poslední destinací byla Itálie, Bergamo, Scuola Fantoni, což je škola, kde jak vidíte, taková zajímavá škola, která propuje historii s modernitou. I ta budova je vlastně stará, řekl bych až renesanční budova, propojená s
kde je vlastně velmi moderní nástavba, protože se neustále rozšiřují a potřebují větší a více učeben, takže dělají takovéhle jako zajímavé projekty. A tato škola má v sobě jak restaurátorské dílny, tak moderní obory, jako je filmařina a grafika. A vlastně na této škole se naši studenti věnovali především tomu, jak prezentovat, jakým způsobem propagovat ty své myšlenky. To znamená, že se učili, jak funguje jakoby porozumění a jak jako správně mluvit a předávat informace tak, aby byly opravdu pro člověka, kterému to říkáme, co nejvíc přijatelné. Tak a asi si říkáte, jak jsme se zapojili my samotní, jako Česká republika. My jsme se zapojili tvorbou manuálu. Ten náš úkol v tomto projektu bylo vytvořit manuál, kde bychom vlastně shrnuli všechny tyhle informace do podoby, kterou si jednoduše stáhnete na internetu a můžete si ji přečíst. Naším úkolem tím pádem bylo vlastně koordinovat ty experty, kteří vlastně předávali ty myšlenky těm dětem na těch různých destinacích a vzít od nich to know-how a dostat to do podoby tak, aby si to mohl kdokoliv přečíst a mohli jsme to vlastně šířit dál. Takže jsme vlastně v rámci toho museli napsat jako přes 40 stran textu, který jsme se snažili shrnout všechno to, co se ti naši studenti naučili. Dali jsme tam přes 100 fotek, které jakoby ilustrují ten proces, jakým způsobem se to můžete učit a co všechno je potřeba, jako potřebujete vědět k tomu, abyste se dostali tady k tomu výsledku toho, že vytvoříte smysluplné video. Ten manuál byl přeložen do španělštiny, italštiny, lotyštiny i češtiny a vlastně podělili se na něm jako zhruba těch 10 expertů ze všech těch zemí, které do toho byly zapojené. Po tomhle všem, nebo zároveň s tou tvorbou manuálu, musela přijít ještě mezinárodní soutěž, kde vlastně všechny ty věci, které se ty děti naučily, tak jakmile se vrátili zpět do svých zemí, jakmile proběhly všechny ty mobility, tak dostali za úkol vytvořit další takové video, které vlastně mělo odrážet a nějakým způsobem vlastně, ve kterém využili všechny ty znalosti, které se naučili k tomu, aby to video bylo vlastně lepší než to, které původně vytvořili. A nedělali to jenom tak, byla zde možnost vlastně vyhrát, nedělali to jenom tak, byla zde možnost vyhrát zajímavé ceny, vlastně ti, kteří tu mezinárodní soutěž vyhráli, tak získali poukaz na cestování kdekoliv po Evropě, to znamená peníze na letenky, které si mohli koupit kam jenom chtěli, a peníze a voucher na ubytování, které si mohli objednat jenom chtěli, a tyhle peníze vlastně získali jako odměnu za to, že udělali nejlepší video z těch týmů, které se vlastně toho celého projektu účastnili. A i druhá, třetí a čtvrté místo vlastně získali poukázky na to, že si můžou koupit třeba online kurzy nebo něco podobného. Tak a abyste viděli, jako kam až vlastně dospěly ty schopnosti těch našich studentů, těch účastníků toho, a abyste viděli, kam až dospěly ty schopnosti účastníků našeho projektu, tak zde vám pustím to vítězné video. Nowadays, there are progressively more droughts in our country and the rain is less frequent in places with wet climates. In our city, the rain is the most common weather, so why not make the most out of it? It is known that in plenty of places of the world the rainwater is reused in order to fight the scarcity. Therefore, it is our turn. This project consists of placing drums that will gather rainwater next to buildings. This water will then pass through a filter in order to make it drinkable. The filter will be located on the roof.
Besides, another of the purposes of it is to use it for watering plants. This idea encourages the installation of greenhouses on the rooftops. These plants will be watered with the collected rainwater, using a dripping system. Thanks to the rainwater gathering, we can make people become aware in a more visual way of the importance of the greater use of life of everything, water being the most important thing to learn to leverage. Jak můžete vidět, tak to video je na velmi vysoké úrovni, dokonce se rozhodli tito studenti využít i 3D a podobné věci a myslím si, že mají být na co hrdí. A vyhráli těch 1500 € na cestování po Evropě a těch lokálních soutěží, ti, kteří se vlastně nominovali, protože za každou zemi byl nominován na vítěze jeden a potom se rozhodl o vítězi jako mezinárodním, tak ti získali 100 € na další vzdělávání. Tak a protože máme jako skvělého sponzora Evropskou unii, tak vlastně bych jenom chtěl říct pár čísel o tom, jak to zhruba vypadalo, co všechno nám vlastně poskytla. Bylo to vlastně z fondu, který je zaměřen na životní prostředí a na boj proti změně klimatu. Ta délka projektu byla 3 roky, 26 měsíců, to znamená, že jako té práce, které zatím vším stálo, bylo opravdu hodně. A rozpočet celého toho projektu byl 128 876 €. Takže abyste měli tu představu, kolik vlastně ta Evropská unie je ochotná jako dát do toho, aby my jsme se mohli potkávat, cestovat, mezikulturně vzdělávat a rozvíjet se v smysluplných tématech. Tak, co je ta zajímavá informace, na kterou možná čekáte, je, že tímto projektem naše spolupráce s Evropskou unií a s těma dalšími partnerskými školama nekončí. Budou další projekty. Nyní se chystá projekt na tvorbu ekologického textu, kdy ty zúčastněné školy si budou zkoušet vytvořit vlastně jako svůj vlastní text od pěstování svých vlastních plodin na tvorbu textu až po samotnou látku a šaty z nich ušité. A toho se budou účastnit nejenom jakoby ty školy, které už jsme si představili, ale pravděpodobně i Finové a možná i Estonci. A zároveň v delší budoucnosti je zde možnost, že budeme žádat o grant, který umožní, aby naši studenti letěli do USA na jednu z tamnějších univerzit, která se zabývá animací a vlastně mohli by se učit a zkoušet si jako režim toho, jakým způsobem se učí animace a multimediální tvorba v samotné Americe. To znamená, že ty příležitosti, které nám tady tohle dává, jsou opravdu velké. Ta Evropská unie je ochotná a skvělá v tom, že opravdu jako člověk může získat na velmi zajímavé projekty dost peněz na to, aby ti účastníci mohli jezdit zadarmo. A to nám přijde jako skvělá příležitost, ale stojí to spoustu práce a i tady ta prezentace je jedna z těch věcí, kterou je potřeba udělat pro to, aby jsme tady to povědomí o tady těch aktivitách šířili a aby jsme mohli dál s tou Evropskou unií spolupracovat. Takže moc děkuji za vaši pozornost. Kdybyste měli jakékoliv dotazy, neváhejte napsat na klus@ssudbrno.cz a těším se na další setkání, na dalších výjezdech do světa.